tady teda vítám. Moje jméno je Zuzana Bachunová, já jsem z ekologické organizace Arnika a budu vás provázet tady tím dnešním i dalšími večery. Celá ta dnešní akce je teda součástí projektu, který společně implementuje Česká ekologická organizace Arnika z Prahy a organizace Ekotyras z Kyšiněva. Je to projekt budování důvěry mezi moldavskými břehy, který je podpořen transformačním programem Ministerstva zahraničních věcí. Tak jak jsem zmiňovala, je to dnes teda první večer ze čtyř. Dneska se budeme věnovat tématu vývoje občanské společnosti v České republice. Tak já doufám, že to pro vás bude dneska zajímavé a přínosné a že se k nám připojíte i v těch příštích pondělcích. A teď už teda předám slovo svému kolegovi Vlastíkovi Karlíkovi. Vlastík je jeden ze zakladatelů Arniky a zároveň také zakládal v Česku koalici pro řeky a v následující přednášce vám představí Arniku a to, jak se vyvíjela v průběhu let. Dobře, já děkuji za slovo, dobrý večer. Prezentace, která bude na obrazovce, je v češtině, ale všechno podstatné řeknu, takže nebude třeba překládat texty, které budou zobrazené. Arnika vznikla v roce 2001. Nicméně lidé, kteří ji zakládali, vesměs byli spolu členy jiné organizace, která se nazývala Děti země. Ta vznikla vlastně těsně před pádem socialistického režimu v České republice. Opravdu několik dní před tím. A vrchol její aktivity byl v 90. letech. Já vlastně na rozdílu mezi Dětmi země a Arnikou bych chtěl demonstrovat vlastně takový společenský vývoj, protože ta 90. léta, zejména jejich počátek, byl výrazně jiný než první dekáda 21. století. Ta 90. léta byla charakterizována z hlediska nevládních organizací dostatkem finančních prostředků, relativně lehce přístupných, protože západní země měly velký zájem podporovat rozvoj občanské společnosti v Československu tehdejší. Zároveň také panovala poměrně vstřícná atmosféra mezi veřejností a dokonce i politickými představiteli. Mimo jiné v té době vznikl aktivní zákon o ochraně přírody a krajiny, který v podstatě za jehož zachování bojujeme dodnes. Děti země vedly obrovské množství kampaní, jak lokálních, tak i celostátní a pohybovali se v nejrůznějších tématech. Od dopravy přes jadernou energii, ozónovou vrstvu, těžbu surovin, ochranu řek a mokřadů, toxické látky a odpady a podobně. Koncem 90. let už bylo zřejmé, že se situace velmi brzy změní. Zahraniční nadace se začaly přesouvat dále na východ a zároveň počáteční euforii začala střídat skepse zejména a nepřátelství zejména politický představitelů k ochraně životního prostředí a přírody. V Dětech země jsme dlouho diskutovali o tom, jakým způsobem se této situaci přizpůsobit. Část vedení chtěla organizaci profesionalizovat s důrazem na odbornost, na systematické propracované řízení a velkou odpovědnost vedoucích vlastně představitelů spolku, což vzbudilo odpor vlastně, řekněme, téměř poloviny členů i vedení. Dohodli jsme se proto na rozchodu a v září roku 2001 tedy část vedení a členů odchází a zakládá novou organizaci pod názvem Arnika. Tady vidíte vlastně fotku přímo ze dne založení Arniky. Celou dobu se Arnika drží tří základních témat, kterými jsou toxické látky a odpady, ochrana přírody a podpora občanské společnosti. V našich kampaních jsme se vždy snažili kombinovat tři základní principy, a sice
odbornost, kvalitní práci z médií a využití právních prostředků a lobbying. Z našich zkušeností vyplývá, že zanedbání kteréhokoliv z těchto tří pilířů často vede k neúspěchu kampaní. Abychom si udělali představu o tom, jak na tom v současné chvíli v Arnice jsme, tak v současné chvíli máme zhruba 130 členů, kolem 1000 pravidelných přispěvatelů, zhruba 20 zaměstnanců. Na grafu vidíte vlastně rozdělení finančních zdrojů, ze kterých čerpáme, což jsou dotace ze státní správy a samosprávy, dotace z Evropské unie, dary zahraničních nadací a dary individuálních dárců. Přestože tedy dotace činí poměrně značný podíl z našich zdrojů, tak jsme rádi, že se nám dlouhodobě daří zvyšovat podíl individuálních dárců, což je významné, protože zatímco dotační zdroje jsou účelově vázány, z dary od individuálních dárců můžeme nakládat volně a například z nich i kofinancovat ty dotační zdroje. Jenom asi protože ne všichni musí znát poměr koruny, tak se pokusím přiblížit, že roční rozpočet Arniky je v současné době kolem 4 až 500 tisíc euro. Naši činnost bych vám chtěl ukázat na některých kampaních a projektech. Nebudou to všechny, ale pokusil jsem se je vybrat tak, aby reprezentovali ty nejtypičtější činnosti, které děláme. Od začátku se Arniky jedním z našich odborných týmů je takzvaný tým Bořena, který se věnuje péči o chráněné druhy rostlin v lokalitě, kde je naši předchůdci zachránili před vysypáním hlušiny z povrchových dolů. O tyto rostliny se tak pečuje už více než 40 let. Každoročně pořádáme tábor spolu s našimi německými přáteli, kde provedeme potřebný management. Trvá to většinou jeden víkend, ale to se nás takto sešlo kolem 45. Další kampaň, která také trvá po celou dobu existence Arniky, je kampaň Budoucnost bez jedů, která se soustředuje především na jedovaté látky, známé jako POP, čili Persistent Organic Pollutants. To jsou látky, které se hromadí v tkáních živočichů, takže jejich koncentrace v tkání živočichů, včetně lidí, se s časem zvyšuje. Tato kampaň různě proměňuje svoje cíle podle toho, jak se situace vyvíjí, a jejím takovým největším milníkem bylo prosazení takzvaného integrovaného registru znečišťování, kam musí všichni průmysloví znečišťovatelé nahlašovat své emise a odpady. Protože tento registr je sice veřejný, ale pro veřejnost obtížně srozumitelný, tak také každoročně připravujeme a zveřejňujeme žebříčky znečišťovatelů. Zároveň se snažíme bránit zákon, který integrovaný registr znečišťování upravuje, před snahami průmyslových lobbystů o jeho změkčení. Dalším podtématem této kampaně je přítomnost toxických látek v předmětech denní spotřeby a ve zdravotnictví. Jejím úspěchem bylo, že od roku 2008 české nemocnice postupně zahájily náhradu zdravotnických pomůcek z PVC za bezpečnější alternativy. V PVC se totiž mohou vylučovat toxické látky zvané ftaláty. Další kampaň, která začala už v dětech země a trvá dodnes, je kampaň za záchranu Dolního Labe. Dolní Labe je poslední přírodě blízký úsek Velké řeky v České republice, na který navazuje 300 kilometrů dlouhý nepřehrazený úsek Labe v Německu.
Je to mimo jiné jediná cesta, kudy se do České republiky může dostat losos obecný. Tento úsek je ohrožen plány na výstavbu plavebních stupňů, kterým se snažíme zabránit. V této kampani se nám podařilo už zajistit dvakrát negativní stanovisko Ministerstva životního prostředí v rámci procesu posuzování vlivů na životní prostředí. Prosadili jsme také zařazení této části řeky do soustavy Natura 2000, včetně významných štěrkopískových náplav. Toto zařazení zvyšuje ochranu tohoto území. Poslední stav tohoto případu je, že v roce 2019 byl dočasně pozastaven pro nemožnost kompenzace negativních dopadů. Nicméně investor, což je státní instituce Ředitelství vodních cest, se nevzdává a připravuje další verzi projektu. Činí tak vlastně už od roku 1992, čili skoro 30 let. Již jsme zmínili, že jsme se věnovali soustavě Natura 2000, kterou jsme spolu s kolegy z dalších nevládních organizací, u které jsme prosadili doplnění o více než 500 území, což bylo více než 30% z celkového počtu. Založili jsme k tomu koalici nevládních organizací pro Naturu 2000, která se stala partnerem pro jednání s Evropskou komisí. V posledních 10 letech patří k úspěšným kampaním kampaň Zachraňme stromy, která se zpočátku soustředovala zejména na ochranu alejí, zejména pod silnic. Tato kampaň spojovala podporu lokálních kampaní na ochranu konkrétních stromů a alejí se snahou o zlepšení legislativy, ale tak jsme chránili stromy před kácením tím, že jsme natírali na bílo a byli nápadnější a aby tedy jízda v těchto alejích byla bezpečnější. Na tom obrázku vidíte transparent s heslem natírat a chránit, což je parafráze hesla české policie pomáhat a chránit. Součástí této kampaně je také každoroční anketa Alej roku, do které lidé mohou nahlašovat své oblíbené aleje a na základě jejich hlasování potom vybíráme tu nejpopulárnější. Letos se této ankety účastní více než 120 alejí z celé České republiky. Také zhruba s dvouletým intervalem pořádáme celostátní konferenci o alejích, kam také zveme účastníky z jiných zemí. A takovým nejnovějším projektem Arniky je projekt O odří žije. To je projekt podpořený evropským programem LIFE. Je to pětiletý projekt na ochranu brouka páchníka hnědého. Jehož hlavní náplní jsou terénní práce, zahrnující výsadby i ořezy stromů. S cílem toho, aby se ty stromy dožívaly co nejvyššího věku a vytvářely dutiny, ve kterých tento brouk žije, stejně jako řada dalších významných druhů. Součástí toho projektu je i monitoring a řada osvětových a výchovních aktivit. Na obrázku máte kční cyklojízdu, nazvanou Tour de Aleje. Jejich součástí jsou vždycky různá zastavení s povídáním odborníků a herců a dalších osobností z regionu po Odří, čili údolí řeky Odry. A poslední kampaň, předpokládám, poslední kampaň v České republice je kampaň Město pro život, také už dlouholetá kampaň, ve které se snažíme ovlivnit podobu územního plánu města Prahy. Pomáháme přitom různým malým spolkům a sdružením v různých částech Prahy. Koordinujeme podávání připomínek, předáváme jim informace, které se jim často magistrát města snaží zatajit a vůbec různými způsoby podporujeme zapojení občanů do diskuze o budoucí podobě města Prahy. Arnika také působí v zahraničí.
Například, já to teď už vezmu trošičku zkráceně, například v Arménii jsme se věnovali problému toxických látek, zejména pesticidů. V Kazachstánu, střední a východní Asii jsme vyhledávali zdroje znečištění, zejména v okolí hutí a dalších podniků těžkého. Podobné projekty realizujeme nebo jsme realizovali také v Bělorusku, Číně, Thajsku a dalších zemích. Na Ukrajině se v současné době zaměřujeme zejména na problematiku znečištění ovzduší. Spolu s místními odborníky i odborníky z České republiky jsme vyvinuli mobilní stanice pro měření kvality ovzduší a zpřístupňujeme obyvatelům informace o znečištění ovzduší v jejich okolí, ať už na základě výsledků těchto měřicích stanic nebo z jiných zdrojů. Již několik let působíme také v Bosně a Hercegovině, kde podporujeme místní komunity v odporu proti rozsáhlé výstavbě malých vodních elektráren, které, pokud by byly realizovány podle plánů, by zcela zdevastovaly místní jedinečné horské řeky. V rámci tohoto projektu poskytujeme právní, mediální i finanční podporu pro lokální kauzy. Spolu s místními partnery analyzujeme a navrhujeme úpravu legislativy, pomáháme organizovat a posilovat spolupráci lokálních skupin na národní úrovni, lobujeme a poskytujeme know-how pro vedení kampaní a organizování veřejných akcí. No a poslední zemí, kde působíme teprve od začátku tohoto roku, je Moldavsko, kde bychom rádi pokračovali a co bude obsahem naší budoucí spolupráce, záleží především na vás. Takže děkuji vám za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, jsem připraven je zodpovídat. Tak já Vlastíkovi taky děkuji za jeho přednášku a poprosím, pokud má někdo nějaký dotaz, jestli byste mohli zdát zase ten palec nahoru, jako jsme to dělali na začátku. Dobře, tak prosím Jelena, potom Ivan. Máte velice zajímavé směry práce, ale proč právě tyto směry? Možná proto, že máte odborníky právě v těchto směrech. To je samozřejmě pravda, ale zároveň se snažíme naši činnost koordinovat s činností jiných nevládních organizací, tak abychom se navzájem nekřížili, abychom zaplnili spíše prázdná místa činnosti ekologických organizací. Jaká je situace s občanským společenstvím v České republice v porovnání s tím, co bylo 10 nebo 15 let dříve předtím? Co se změnilo v... Ano. Zdá se, že se v posledních letech, já teda budu mluvit především za ekologické hnutí, protože občanská společnost samozřejmě se neomezuje jenom na ekologické hnutí, ale v této oblasti situaci znám nejlépe. A my vidíme po určité době, řekněme stagnace, se tady objevují nové, silné, mladé organizace a hnutí, zaměřené především na problém klimatické změny. Tyto organizace jsou opravdu více občanským hnutím než nějakými odbornými organizacemi, což přináší jaksi nový život a novou energii pro celé ekologické hnutí. A umožňuje to těm organizacím, které jsou odborněji založené, vlastně následně reagovat na rozvířenou diskuzi. Případně můžu doplnit, pokud by byl ještě nějaký specifičtější dotaz. Chtěl bych upřesnit, protože mám dotaz o vztahu státu k třetímu sektoru, k občanským sdružením. V jeho evoluci. Aha. Řekl bych, že je to postupně spíše horší, přesto pořád ještě, řekněme, jsou nevládní organizace, jakž takž respektovaným partnerem a daří se jim státní politiku ovlivňovat, přestože to prostředí se skutečně stává
stále více nepřátelským. Ale samozřejmě z našeho hlediska při porovnání se situací v zemích mimo Evropskou unii prostě si žijeme velice, velice spokojeně. Děkuji a můžu říci, že za hranicemi Evropské společnosti, Evropského svazu je velice odlišná situace v různých státech. Mám otázku ohledně podpory vládou. Takže vláda vás podporuje, nebo jsou nějaké projekty, proti kterým vláda vystupuje? My se snažíme o to, aby naše finanční zdroje byly co nejvíce různorodé. Vláda mírně podporuje takové činnosti, které má třeba ve svém programovém prohlášení, nebo které prostě jsou v souladu s její politikou. Pokud chceme něco dělat jiného, tak to musíme samozřejmě financovat z jiných zdrojů. Asi takto pro začátek. Zase pokud by bylo třeba něco upřesnit, tak mohu. No, říká, že to pochopil. Dobrá.